Praha připravuje nový územní plán, takzvaný metropolitní plán. Ten rozhodne o tom, kde a co se bude další desítky let stavět. Nový život zanedbaných míst. Tamhle bude další hřiště, za ním nová školka a škola. Za rohem bude poliklinika a hnedka vedle důchodák. Čtvrti, ve kterých nic nechybí. Neboj, na náměstí se nestaví. Bude to skutečně tak? Pojďme se na to podívat. Nové pražské čtvrti by prý měly být městem krátkých vzdáleností, kde budou školy, školky a další vybavenost na nejlepších místech. To by mě zajímalo jak, když metropolitní plán jedinou regulaci, kterou používá, je regulace takzvaným parametrem, který říká, že tady někde v tom území bude 5% vybavenosti a neříká ani jaké, natož kde v tom území ta vybavenost bude. A tady třeba v případě nákladového nádraží, když se spočteme těch 5% z té plochy, tak to ani nestačí na dvě školy, které by v tom území měly být. V metropolitních parcích je možné stavět stavby v celkovém součtu až 300 metrů čtverečních. Mají to být stavby pro rekreační využití, ale to může být třeba taky hospoda. Tady na Vítkově je navíc možné stavět zázemí sportoviště až 1500 metrů čtverečních. Okraj Kunraditského lesa u metra Rostyly. Zeleň, kterou bychom čekali, že bude metropolitní plán chránit. Namísto toho tedy dovoluje výstavbu 8 pater, 15 pater, dokonce 27 patrové věže. Mohou to být bytové domy, kanceláře, hotely, anebo také obchodní centrum. Prostě cokoliv. Někdo mi tady krade panorama Prahy. Metropolitní plán údajně chrání charakter lokalit. Třeba tady v kolonii pod Bohdalcem mohou vedle přízemních obytných domů vyrůst hned vedle 27 patrové věže, které mají mít hybridní strukturu. Hybridní struktura znamená, že tady může vzniknout v podstatě cokoliv s výjimkou normálního obytného domu. A může se stavit přímo tady, včetně toho dětského hřiště. A až ho dostaví, tak vám váš výhled zase vrátí. Metropolitní plán údajně chrání charakter sídlišť a chrání před zahušťováním. Ale často je tomu přesně naopak. Například tady na sídlišti Rostyly vymezuje volné prostranství jako transformační plochu, u které bychom třeba čekali, že tu vznikne nějaká vybavenost pro místní. Ale vznikne tu šestipodlažní hybridní struktura, kde může být téměř cokoliv, a o kus dál dokonce 27 pater. Zatímco na místo části Kunraditského lesa může vzniknout třeba nový business park, jako je tady na Chodově, tak tento pás izolační zeleně podél dálnice D1 je v pojetí metropolitního plánu park. Oblíbená místa budou ještě hezčí. Buď to si autoři metropolitního plánu myslí, že se sem obyvatelé jižního města budou chodit rekreovat, anebo se jenom chtějí zlepšit bilance, aby nám neubírali tolik parků. Metropolitní plán prý pomůže vyřešit krizi bydlení. To by mě zajímalo jak, když nedokáže regulovat, jestli ty byty nebudou jenom na investici. Mrtvý město. Metropolitní plán nevyřeší krizi bydlení, nechrání dostatečně pražskou zeleň, ani charakter stávající zástavby a ani nepomůže rozvoji nových čtvrtí. Je potřeba ho naprosto zásadně předělat.